Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si uděláme pořádnou testovací jízdu na Blue Trend Lighting. Pojďme na věc! Blue Trend Lighting stojí jako Achilleus, je od Mini Motors jako Achilleus, ale na rozdíl od něho nabídne vyšší výkon a větší dojezd díky větší baterii s napětím 72 V. Dále tady máme dvě kyvné vidlice, pružení, které není kazetové, ale jsou v tom vlastně dva a dva tlumiče. A máme tady kompletní osvětlení včetně toho moderního ovladače, který v případě Mini Motors nedostanete u Achilleuse, ale až u vyššího Tundru 2. Skládací řídítka, která jsou skládací takto, hezky jednoduše dolů, krásná práce. Samozřejmě i3 display, kompletní nastavení. A tahle koloběžka je strašně zajímavou volbou pro někoho, kdo chce nabušený stroj, ale počítá s tím, že bude potřeba pár drobností vyladit. No a dneska si koloběžku vezmu a půjdu si na ní prostě projet a uděláme si takovou tu klasickou komentovatou testovací jízdu. Tak jedem. Blue Trend Lighting má oproti Achilleusovi jednu skvělou výhodu a to jsou blinkry. Já vím, že podle zákona bychom měli na koloběžce ukazovat ideálně rukou, ale i ten blinker je prostě fajn, když si ho zapnu, možná tam mávnutou rukou a nemusím tu ruku zkrátka jednoduše držet celou dobu. Mimochodem tady je pruh pro cyklisty, kdyby zase někdo psal, že jedu jednosměrkou a já jsem cyklista. A díky tomu je ta jízda taková, řekněme, bezpečnější, jistější. Co je navíc fajn, tak jak jsme u Minimotor zvyklí, tak tady zkrátka jednu, že ten blinker je dobře čitelný, jen mám pocit, že není vepředu, což je trošičku škoda. Za mě osobně má tahle koloběžka i poměrně povedený podvozek, protože ano, je to stále Minimotors, je stále tuší, ale většinu těch nepříjemných, řekněme, nerovností ta koloběžka vyfiltruje a není třeba se bát, že by z vás jako vyloženě vytřásla duši. Když bych to srovnal třeba s Tundrem 2, tak tohle je rozhodně o dost pohodlnější stroj. Já jsem si zvednul řídítka, psal tohle kamarád cyklista, co kouká na moje videa, a psal mi, hele, ty máš na tom videu ten představec, ten se dá zvednout. A za chvilku, to se mu nevodu, co mi píše. Jo, ty jsi to pak říkal, aha. Takže jsem si to zvednul a je to o něco příjemnější, musím říct. Na druhou stranu je nutný být férovej, ono to je rozdíl co, 4 cm? A chápu, že v některých případech 4 cm udělají velký rozdíl, z ničeho udělají opravdu rozkoš, tady to zas tak úplně není. Tady se ukazuje, že na suchu ty pneumatiky, které jsou použité, nejsou zas taková tragédie, jak si někteří myslí. Samozřejmě PMTčka jsou bambilionkrát lepší, o tom jako žádná, ale ono se to jako dá. Na druhou stranu je prostě pravda, že s těma gumama nevyužijete úplný potenciál té koloběžky a občas ta jízda nemusí být prostě 100% jistá. Jenom elektrikou brzdím, plnej plnej najedem. Musíme klakson. Tohle je jedna z mála koloběžek, se kterou byste mohli jet na svatbu a jakmile by se jelo z obřadu a chtěli byste oznámit světu, že ano, vzali se, tak byste na ní mohli troubit, což se o Achilleusovi říct nedá. Na rozdíl od něj je tahle ale koloběžka osazená menšími 10-palcovými pneumatikami. Já vím od již zmiňovaného vrchního excelentního tunera Dualtronu a jiných značek Dalibora, že lze tady vlastně nahradit rávky za ty pro 11-palcové pneumatiky a pak nasadit 11, takže jakoby tudy cesta vede. Na druhou stranu, já osobně, já jsem vám to i říkal, si myslím, že 10-palcová PMTčka jsou lepší než ta 11-palcová. Je to pouze čistě můj dojem, bez jakéhokoliv exaktního měření či čehokoliv. A proto já bych tady prostě jenom nazul PMTčka a vyprnul bych se na nějaký jako vyměňování rávku. Co je ale holým faktem, je to, že tahle koloběžka má řídítka, která jsou minimálně u mého kusu, předpokládám, že to asi půjde trošičku poštelovat, tak jdou extrémně zlehka, jako fakticky extrémně. A jedna té koloběžce více než 50 km za hodinu, což samozřejmě vždy dělám
mimo území Evropské unie a svazu RVHP, neboli ráno vějenu, hovdo přivezu, tak při těch vyšších rychlostech už si na ně jako nejsem úplně jistý. Já nechci tvrdit, že ta koloběžka sama o sobě jako vobluje, můžem si to schválně zkusit, ale zkrátka jednoduše chybí vždycky tak strašně málo, aby ten wobbling začal, že už to není zkrátka jednoduše úplně příjemné. Já si osobně myslím, že majitelé Dualtronu tohle zkrátka jednoduše znají. Tam ta řídítka, nebo respektive studio od MIDI Motors, tam ta řídítka jdou zkrátka trošičku zlehka. A tím pádem, když člověk chce jezdit jako fakt rychle, tak je velmi nutné tu váhu extrémně přenést na předek, aby opravdu nedošlo k nějakému nepříjemnému rozkmitání. Tak, jdem na to. 40, 50, 60, 63, 70. Ajajajajaj. Nevím, jestli se to úplně viděli, ale ve chvíli, kdy jsem pustil plyn, tak se mi ta přední, no přední ty vole, tady vyřídíte k není, tak se mi ta řídítka lehce zachvěla. Což vážně nebylo moc příjemné. A je teda pravda, že jedu proti větru, venku je 5 stupňů, takže to nejsou úplně jako příhodné podmínky pro testování, řekněme, maximálky. Ale viděli jste, že jsem se dohrabal na nějakých 70 a pak už ta koloběžka neměla úplně jako nutkání zrychlovat. Na druhou stranu, opakuju, je 5 stupňů a zároveň to bylo mírně do kopečka. Teď nevím, jestli jste to pozorovali, ale ono je zkrátka občas vidět, tak mi to přední kolo tak jako, jo, takhle to mi takhle prostě trošičku jako zatancuje. Není to z důvodu nějaké akcelerace nebo něčeho takového, ale prostě se to děje, protože ta řídítka jdou jako extrémně zlehka. Tohle to, co teď vidíte, je vlastně wobbling, který teda jako sám dělám, jo. A tohle, když se člověku stane, tak má vlastně dvě možnosti, buď to ubřít, nebo to ustát. A nejlepší způsob, jak to ustát, je zatáhnou řídítka k sobě, čím se jakoby sklidní, pokud se vám to prostě povede, no. Mimochodem, kamarád mi psal, že tudy jezdí, ten zmiňovaný cyklista, že ta lávka je tady fakticky na hovno, což jako prostě nepochopím, no, takže to opět vezmu horem. Tak. Ovladač i3 od MIDI Motors s hrabem je samozřejmě pověstný svojí ostrostí plynu. Je nutný říci, že když si tento člověk zvykne, tak je schopný to ovládat naprosto bez problémů. Tady je zase vlhko, což je škoda. Tak. A tady se nám zase projevila jedna věc. Já se bohužel už o tom pak už nebudu mluvit. A to jsou ta řídítka, ta volnost toho řízení. Protože já jedu po dost nehezké silnici či cestě a zkrátka jednoduše cítím, jak to přední kolo má občas nutkání se zatancovat. Jo, prostě se sebere a udělá tohle. A pokud by to řízení bylo o něco tuší, tak by samozřejmě taky by se vyhlo, ale jenom trošičku. A tím pádem naprosto na ferovku se přiznám, že je mi na této koloběžce trošku nepříjemný jít vlastně rychle. Nemyslím tím jako v přímce, jo? Když mám hladkou silnici, jdu v přímce, tak jim tak nějak asi jako šumák, ale jet rovně, nebo ale jet po hrbolaté cestě, fakt jako není prostě příjemný. Tady cajk! Elektrikou zabrzdím, krásně. Ale i když ta cesta byla rovná, hladká, krásná, tak tam furt vznikaly takové nervozity od předního kola. Takže když byste si tuhle koloběžku chtěli koupit na rychlý a akční ježdění, tak ona na to má velmi dobrý podvozek, který je na to jako fakt ideálně naladěný. Má k tomu spoustu síly, ale buď to bych řešil utažení toho řízení, anebo prostě tlumič řízení. A je to za mě velikánská škoda, že tohle prostě výrobce dopustil, že tam je
takováhle hovadina. Já jako začínám mi tušit, že ta koloběžka by i chtěla jet přes 70, ale já se přiznám, že na to prostě nemám odvahu. Chtěl bych na to mít širokánskou hladkou silnici, ale já na to prostě nemám koule a ani tu silnici. Já nevím, jestli tam bliklo 72, 73, teď si nejsem úplně jistý, ale co je příjemný, že takhle ve zátěži 74,7 V, plný plyn, 70 V. Ta baterka je očividně dost tvrdá, dost kvalitní, což je za mě osobně jako moc fajn. Teď se stala vtipná věc, já jsem dneska posílal pár zpráv o tom, že si můžou prodejci objednat vlastně odvoz koloběžek. Hej, mi zrovna volal Top Transium People SMSka, že si mám něco vyzvednout. Říkám, počkej, to bylo na středu. On říká, mě to píplo teď, tak oni dispečeři na to prdí, oni to zadávají hned do systému. Říkám, tak to je skvělý teda. Tak, přátelé, baterie teda se zdá být kvalitní. Dojezd je téma, které já jako velmi nerad řeším, protože samozřejmě každý jezdíme úplně jinak, ale 35 Ah 72 V je obrovitánská baterie, obrovitánský množství energie a stejně třeba měla prvně NAMI, následně tu baterku zmenšili a tím pádem, zase zajedem podívat sem, tady to bylo moc pěkný, jako si ji zopakujem skoro. Víte co, já vám ukážu trošičku jiný místo tentokrát, to máme zase hezký. A není moc koloběžek, které by měly baterii větší. Největší vlastně, nebo větší má Thunder 2, což je konkurent od stejného výrobce. Stejnou baterii má i Bronco Extreme. Jenže Bronco Extreme i NAMI má o něco silnější kontrolery. Tím pádem větší výkon. Tím pádem při plném využívání výkonu i větší spotřebu energie. Protože samozřejmě, že jo, máte nějakou nádrž a když se to z ní umí vzít víc, tak to bude logicky si víc brát. Tady já bych se nebál toho, že pokud nepojedete úplně jako nechutně, nesmyslně na plný plyn, tak 50 km prostě dáte. Při výletnějším tempíčku 70 až 100 km naprosto asi bez problémů. Já jsem na NAMI ujel necelých 100 km městským stylem jízdy, kdy ta NAMI nahrazovala skútr. Co dokážete představit, že jo? Plný plyn na 50, brzdění a takhle pořád dokola. NAMI takhle zvládla, opakuji, necelých 100 km, což je podle mě prostě a jednoduše brutální. Tahle koloběžka, musím říct, že designově mi přijde malinko nevyvážená. A to především proto, že máme tenkou tyč řízení, malá kola vůči zbytku tělu koloběžky a pak ten obrovitánský dek. Mně to připomíná hrozně, jak ona se jmenuje, Kardashianka, taková na první pohled docela normálně stavená ženská a pak má tu svoji nechutně obrovitánskou prdel. Nechápu ten smysl toho, ale to je na jiný téma, na jiný kanál, jo? Ale tohle mi to trošku připomíná. Tvarově mi ta koloběžka přijde malinka to jako nevyvážená, nebo proporčně. Hoďte mi do komentářů, co si o tom myslíte vy. Na druhou stranu musím říct, že co je fajn oproti Dualtronům ostatním je to, že má normální světlo, nejenom bludičky dole, a to světlo i docela moderně vypadá, na rozdíl třeba od Mantis GT King, pardon, se tak zakuckal. Jinak, ten deck je vážně gigantický a naprosto odpovídá té vyšší třídě koloběžek. Možná bych řekl, že je i o něco trošičku větší než na Achilleusovi. Vy určitě vás napadne jedna taková otázka. Koupil bys si radši tohle nebo Achilleuse? A musím říct, že tyhle koloběžky se v moc věcech neliší. A jako já osobně bych asi zůstal u svého Achilleuse. Ale je nutný říct, že to je vlastně jenom ze dvou důvodů. Za prvé se do ní nasypal strašné množství peněz do toho tuningu. A za druhé, přijde mi prostě trošičku hezčí. Na druhou stranu tohle to má větší výkon a i větší dojezd. Pojďme si zajet ještě na poslední místečko, kde bych rád vyzkoušel
zatížení koloběžky do prudkého kopce. Mimochodem, všimli jste si, že ta koloběžka už vůbec nevrže. Protože jsem jí věnoval 3, 4, 5 minutek času a normálně jsem jí namazal, že jo? Jak jednoduchý. Prostě stačí trošičku péče a jde to. Hop! Ono jako, jo, hop, hop, hop. Vždycky pruží. Mně se v batohu hejbe nějaký haraburdí, který tam bezdůvodně vozím, abych byl těžší, že jo? Power! Zvuk prudce brzdící pneumatiky je v tomto případě, řekl bych, až extrémně vtipný, protože to zní jak nemlich prostě jako auto, jako když flekujete v autě. Moc koloběžek takhle jako nezní, když jako zaflekujete gumou, že jo? Za mě osobně, když si tuhle koloběžku koupíte, povinnej tuning. Za prvé PMTčka, za druhý vyřešit řízení, ať už tlumičem nebo utáhnout. Za třetí namazat krk řízení. Skvělý. Já jsem viděl, že dneska potkám nějakou tu loužičku. To bude takové nepříjemné. Zkusím tady suší část vozovky. Nebudu úplně zatím přetěžovat baterku, protože jí dáme pořádný kouř tady hezky do kopce. Ať nám ukáže, co umí koloběžka. Tak, já bych zopakoval, že v tomto kopci, a už se tady budu rozjíždět na té rovince, v tomto kopci byla nami schopná jet přes 70. Mantis King GT, jestli jel nahoře nějakých 50, tak uvidíme, co tady, 51, 53, 55, ono to zrychlovalo ještě do toho kopce, 54, 55, 68 voltů v zátěži, 53, 52, tady je nejprudší část, 50, 49, 49 poslední hodnota. Tak to bych řekl, že je velmi slušný, jako. Mimochodem ta koloběžka jako fakt dobře brzdí, na to, že má pitomý zoomy s docela malýma kotu. Oni to ani nejsou zoomy, jsou nějaký jiný brzdy než zoomy, čověče. Ne, musím říct, že ty brzdy jsou jako fakt slušný, fakt jako dobře brzdí a jsem si nám moc spokojený. Hrneš, co to je za... Jo, to jsou nějaký tady ty šitlingy. Těžko říct, jaký brzdy to jsou. Každopádně ty brzdní schopnosti lightingu jsou jako velmi, velmi dobré. Můžeme zase zkusit jako minule rekuperaci, mám 74,4 V. Mášnul jsem brzdu a už teď při rozjíždění koloběžka rekuperuje, nebo měla by začít. Bylo slyšet 70,49, už tam skočil, už nabíjíme. Bylo slyšet, jak se rozhučel zadní motor, když jsem vlastně nabral určitou rychlost. Bylo tam teda 74,4, no tak uvidíme, jestli nám tam něco málo přibude. Ale jsou to na takový ty momenty, kdybych ocenil jako tu druhou páčku, jako měl Apollo City Pro, kde se dala hezky ta rekuperace vlastně regulovat. Tak, tím jak zpomaluju, tak jako se snižuje intenzita té samotné rekuperace, ale furt jako trošičku tam toho teče. Něco málo navracím do baterky. Já ani nevím, proč to dělám, podle mě vás nějaká rekuperace se mě vůbec nezajímá, ale já vám vždycky chci ukázat, že to podle mého názoru má smysl. A navíc já teď udržuji rychlost z kopce a neopotřebovávám brzdové desičky, což si myslím, že je taktéž jako poměrně fajn. Tak, 75 je tam teďko, no, nechce se mi úplně zastavit ve vodě. No tak řekněme, že něco málo se tam překvapivě dorekuperovalo, teď samozřejmě tím, jak jsem vzal za plyn, tak to napětí opět kleslo. Power! Jediný, co se týče výkonu, tak je tahle koloběžka pro mě taková trošičku jiná. Já jsem jezdil na Dualtronech 60V, na vlastně Victorovi Luxury. Teď nevím, jestli jezdil na obyčejném Victorovi, asi jsem na tom Luxury. Jezdil jsem na vlastně Achilleusovi mém, že jo, logicky. A pak jsem jezdil třeba na Tundru 2, Ultra 2, nebo na tom svindavací baterku Hrnaj, co to bylo. Teď mi to samozřejmě vypadlo to jméno toho Dualtronu. A všechny tyto koloběžky měly velice žhavý plyn, ostrý. To tady je taky, ale v některých momentech mi přijde, že tahle koloběžka, že má drobou linkou prodlevu, než doopravdy ten plyn přidá, že ona cukne, ale já nevím, jak to říct, ale jak kdyby se třeba vteřinku nebo půl vteřiny nabíjel kondenzátor. Jo, ona jako cukne, ale až potom se roztočí to turbo a začne tlakovat. Když máte auto s turbomotorem a máte, nevím, nízké otáčky, tak na to šlápnete, to auto opravdu trošku cukne, ale nepřidá razant nic a za chviličku se roztočí turbo, natlakuje samozřejmě ten motor
a jede intenzivně. Něco podobného je tady. Jede to o dost rychlejší než v autě. Jo, kopnutí a pak ten zátah. Uhýu! Asi na 60. Ta... Tancuje zadek? Ta jako, jak se tomu říká, že to vypadlo ten termín. Ta akcelerace jako, jako za jízdy. Co to sakra říká? Dynamický zrychlení? Ne. No každopádně, jenom 24, tak schválně. 24, 3, 2, 1, teď. Plnej plyn 32, 40, 50 a bum, je tam 60. Tohle je prostě jako skvělý. Ta koloběžka je fakt jako silná. Není samozřejmě tak silná jako Thunder 2, není tak silná jako Ultra 2, je jenom o kousek silnější než Achilleus, ale ono prostě, já nevím, jestli to je daný jenom těma zkušenostma, ale z mých zkušeností mi přijde, že ty 72V koloběžky prostě tak jako lehce potáhají jako intenzivnějc, no. Ono i dle jakoby testu do testovacího kopce jsme mohli vidět, že Achilleus s Lightningem jsou na tom velmi podobně, co se týče nějakých časů. Na druhou stranu Lightning jezdil v o dost nižších teplotách než Achilleus. A to nám samozřejmě taktéž ovlivňuje samozřejmě srovnání. Je zajímavý paradoxně, že u spalováku je to naopak, protože když je chladnější vzduch, tak je hustší, díky čemuž obsahuje více kyslíku, takže auto může o něco málo lépe jet, jo? Ale u elektrozařízení je to naopak, protože samozřejmě, když je baterkám zima, tak nepodávají plně svůj výkon. Stejně jako já nepodávám svůj výkon, když je mi zima, nebo když je mi horko, nebo když se mi nechce. Jedno z toho je vždycky. Tak, wow! Tam jsem asi trošku víc zabrzdil a nabral jsem nějaký lyže, mi do mé zadek ustřelil doprava. To nebylo úplně jako moc příjemný, musím říct. Tam týpek měl na blatníku, jestli jsem to dobře přečetl, hlasitější než tvoje stará. U Vejfuku to měl napsaný. Každopádně nebudem dál protahovat povídání u Bullet Renault Lightning. Tohle je teda poslední video s ním. Abychom si to shrnuli. Silná koloběžka s parádním dojezdem, s dobrou baterkou, která je dobře ovladatelná, má sportovnější typ, řekněme, odpružení či jízdy, má hezké osvětlení, které v mém případě záhadně nejde přenastavit. Jako minusy bych uvedl platníky, které tam prostě cíleně špiní tlumiče, dále potom nutnost promazat, volné řízení, co mě trošičku taky se nelíbí, je to, že ta řídítka jsou pořád docela dost nízko a já nejsem jako kdo ví, jaký dlouhán. Blinkry, teďko jsme na přímém sluníčku, jste viděli, sluníčko, seznamte se, sluníčko, diváci, diváci sluníčko, a tamhle vidíte blinker, že je fakt hezky čitelný. Na tohle prostě konkurence nemá žádnou odpověď, pak je tady ještě takovýto varovný blikání, který člověk zapne, tak se k tomu přidají, se rozblikají oba dva blinkry, nahoře jezdí animace, ta už asi na té kameře nebude moc vidět, ale celý je to fajn. Co za mě osobně taky trošku minus je umístění nabíjecího konektoru, který i na pohled je trošičku okopaný od mý nohy. A jako, než nějaký tlachání o tom, jestli tam někdy dá nohu, je nejlepší vám to ukázat takhle. Mimochodem na téhle koloběžce, co jsem koukal, tak tady je kloub, takže když vy tady někde povolíte šrouby, někde to přesně je, tak se to dá takhle hezky otevřít, což mi přijde poměrně dost zajímavé. Hoďte, hele, tady je háček ještě na přenášení. Mě nenapadlo nosit to za tu tenkou týž řízení, čověče. Hoďte mi do komentáře, co říkáte na Blue Trend Lighting. Mějte se strašně moc krásně. A nezapomeňte, že ho můžete mít se slevou v tuhle chvíli nějaké 3000 korun díky kuponu slevy od Karotky. Informace dám máte dole v popisku. Mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau.